chci vám něco ukázat. Přišel jsem takové hnízdečko lásky tady, bude se vám to moc líbit. Dívejte. Jdete na to. Před chvíli to vypadalo úplně jinak. Se stěhujou. Já jsem si šel 200 metrů pro mobil a už jsou v prdele skoro. Tady jsem jim fusnul teda, musím říct. Oni se snaží zachránit vajíčka. Ale to není všechno. Tady bylo plno těch lítacích mrch, ty se tam hemžily strašně. Strašně hodně. Mě zajímalo teda. No to je sakra husté. Všichni pracují pěkně. Kolektivismus. Nikdo nekecá. Tamhle je obří frér. Zdrhá. Ty vole, to nevím. Tak pojďme se, co je tady. No, to je ono. Tak. A dobrý, necháme. Čau.